Česko si připomíná 94 let od vzniku samostatného státu. Po celé zemi probíhá řada připomínkových akcí. Večer svátek vyvrcholí tradičním udělováním státních vyznamenání. Pro prezidenta Václava Klause to bude poslední ceremoniál ve funkci. Prezidentův sváteční den začal už ráno u památníku na Vítkově. Spolu s ministrem obrany Vondrou položili věnce k soše Jana Žižky. Prezident pak čtyřem vybraným armádním útvarům propůjčil bojové prapory. Vlevo zatočit! Odem! Hop! Na Hradčanském náměstí mu pak přisahalo na 450 budoucích vojáků. Byli to především studenti Univerzity obrany a Vojenské akademie ve Vyškově. Tak přísahám! V poledne se pak přední představitelé státu shromáždili v Národním muzeu. V projevech se vzpomínalo na Masarykův odkaz, zazněla i kritika současných společenských poměrů. Tento významný den vybízí k zamyšlení, odkud a kam jako země směřujeme. Přiznejme si, že po 20 letech budování demokracie jsme nijak zásadně nepokročili. Naše vzpomínání na Masaryka je tak nějak povrchní. Nejde se do hloubky. Spíše o něm mluvíme, než abychom podle něj jednali. Další pietní akce se odhrála u Písecké brány, kde hrála hudba armády České republiky. Legionáři, sokolové nebo pamětníci odboje uctili mimo jiné památku nedávno zesnulého generála Tomáše Sedláčka. Vrcholem svátečního dne pak bude večerní udílení státních vyznamenání. Ceremoniál ve Vladislavském sále Pražského hradu bude živě přenášet i Česká televize. V den výročí vzniku samostatného československého státu se tradičně konaly pochody a manifesty politických i občanských uskupení. Na pražském Václavském náměstí hnutí za přímou demokracii protestovalo proti stávající politické situaci. Popolední pak vyrazila monarchistická strana Česká, Moravy a Slezska ze stejného místa na pochod za monarchii. Ve 3 hodiny se k manifestaci a kritice Evropské unie sešli na Jungmanově náměstí příznivci strany svobodných občanů. Všechny akce hlídali policisté, k žádným problémům nedošlo.